Zmatkovala, že brzda, pak rychle spojka brzda, než mi toto naskočilo, tak už bylo pozdě. Tak máme 15. ledna 2025. Paní Petra, doplňovací výcvik před blížící se zkouškou. To je to, jak se mi rozbil ten stojánek. Tak, teď dáváte přednost komu? Proti směru. A ještě jste dávala přednost souběžně jedoucí tramvaji, když jste jela na koleji, že? To je fajn, že jste se těšila, to se úplně jinak učí, když se těšíte na hodinu. No, jsem trochu znervozná teď. No zítra se podíváte, jak vám to šlo, však vám to jde pěkně, nikdo není bez chyby, ale jde vám to hezky, a vy si pěkně podíváte na to, kde jste všude byla. Mi ty boty šlo blíže. To nevadí, hlavně, že vám sedím. Dneska je první spaní, co jsem vyspala po noční. No, tak to je dobře. Jo, to je fajn. Pejsek vás nerušil? Ne, a dneska dokonce spala se mnou i kočka. Dneska to bylo dobré. Ani sousedí nic nedělali. Teď tam nějak pracovali na bytě asi. Aha, výborně. Zpomalujeme, tam už mají zelenou, ale nevíme, jestli se stihnou rozjet všichni. Správně, podřadili jsme. No, ale o víkendu už se dá zase oteplovat. Škoda. No. Škoda toho sněhu, že je ho málo. A je taky mokrý, že? Je dneska mokrý, no dneska je nad nulou a sněžilo zároveň. Výborně. Tady bych jenom chtěl kvůli ostatním žákům, co nás sledují, říct, že to, co vy děláte správně, že když se jede a teď se zpomaluje buď do zastavení, nebo se zpomaluje, protože auta před náma zpomalují, že se napřed šlape brzda. Hodně lidí si na to nemůže zvyknout a má zafixované, že napřed šlapou na spojku, ale to je špatně, protože při sešlapnutí spojky ztrácíte čas a to auto, ta setrvačná síla ještě postrčí kupředu. Takže se šlape napřed brzda a pak až spojka po nějaké chvíli. No, ale vy to děláte dobře, jenom jsem si na to vzpomněl teď. Protože zrovna s vaším kolegou jsem to řešil dost při minulé jízdě. No, já vím, že jste mě to učil taky. A naučila jste se to.
tak na těch gumových pedálech mokré podrážky vždycky držou. Tady rychlost svádí, ještě když tam ten černý před náma odjel úplně někam. Tady k tomu seku máme kolik? 80. Správně. Autobus nám blíká vpravo, takže tím dává řidič najevo, že se nechystá vyjíždět, tak přestal blíkat vpravo, ale ještě směrovku nepustil. Já jsem si právě říkala, jak to ten člověk má jako zaregistrovat, a to je dobré tím blíkáním těch směrovek, ano. Jako... A dokud on, i kdyby neblíkal vůbec, ano, tak prostě dokud nezačne blíkat vlevo, tak ano, to pro vás nic neznamená. Teprve, až začne blíkat vlevo, no tak záleží, jak jste daleko. Když už jste vedle něho, ano, tak taky nemůžete už nic dělat. A ten autobus má velké zrcátka, ten, jak servírovací tácí, takže ten vlak vidí krásně. Jak jsem jela za váma, tak jsem viděla řidičku autobusu a ta byla starší. Vidíme. Ještě je mokro, musíme pořád zpomalovat. Vidíte, že on má pořád rožnuté brzdové světla. No a mohli bychom udělat to, co on udělal, zajet víc na pravou stranu. Tady sice nejsme na dálnici, ale je to více proudá rychlostní komunikace. A proč myslíte, že ten řidič před námi zajel na tu pravou stranu více? Kdyby jela sanitka nebo policie. Ano, ta záchranářská ulička. Ano. Ale tady se to hýbe, tak to je to v pohodě. Když se dostanete do kolony na dálnici, tak zjistíte, že už celkem naši řidiči na to myslí, jo, že většina řidičů fakt tu uličku dělá. Fajn. No je to lepší, člověk je aspoň takhle připravený s tou uličkou a nemusí zmatkovat, že jo, když najednou se z někud vyřídí. No a byl jsem překvapený loni v Německu, jak my jezdíme pravidelně každý rok přes to Německo, tak jsem vlastně nikdy tam nezažil pořádnou opravu dálnice. Jo? A teďka opravovali dálnici, nějaký úsek v tom Německu. A tam ti řidiči vůbec na to nebyli zvyklí, tam ty dálnice vždycky byly v pořádku. Oni si počínali hůř jak Češi, to mě docela překvapilo. A ty uličky záchranářské tam vázly, jako tam často nebyly vůbec. A tak jsem byl trošku překvapený a říkám si, nejsme na tom už tak špatně, naši řidiči, jak kdysi. Protože naši šoféři na dálnici jsou zvyklí, jim bere nějaká kolona, nějaká oprava, uzavření jízdních pruhů, nehody.
A teďka už nemusíte se dávat napravo, jednak protože už se to normálně hýbe, a jednak protože teď už jsme v úseku, kde ten tramvajový pás není výškově oddělený a ty záchranářské auta už tady přijíždějí na tramvajový pás, když jedou někdy. A jedou normální místo tramvaje. Na světelné křižovatce pojedeme vpravo. Ale dneska je teplej, mi připadá včera. Včera byl silný vítr. No, protože dneska to už je nefouká. lepší. No. Před náma hodně aut. Takové to správné zimní pošmourno městské. Břečka, mlha, No, vlhko. ano. Trošku dal od kraje, vy jste těmi obchodníků. Jo, aha, já koukala na ten. To hrozilo, Ano. že odřete kolo. No, Ohník. to ne, to by nechtěla. Jste něco chtěla říct, že jste koukala na něco? No, na ten bílej pruh, ale nevšimla jsem si, že jsem tak blízko toho. Na ten bílý pruh vlevo asi, že? Na to levo, Jo. no. Tak on tam je, on je tam úzký ze začátku, protože on Je, vzniká je. teprve. Tam se musíte koukat vždycky na tu pravou stranu, která vám neuhne, která je pořád pevná. Kolik tady můžeme jet? Tady? 50. Ano, správně. Tady to vypadá jako, že se tu může jet rychle, je to Ano. široká cesta, že? Ano, svádí to. Dva jízdní pruhy, svádí to a každý to taky jede rychle, ale je to 50. Bílá klikatá čára znamená co? Větší výskyt chodců. To znamená Musíme úsek, kde pozor. musíte dbát zvýšené opatrnosti. Tady třeba chodci nejsou vůbec, ale jsou tady ty auta, co vyjíždějí z levé strany a mají tam špatný výhled. Tak proto je tu i ta 50, ale teď je tu kolik? 70. Ano. Takže ten úsek se zvýšenou opatrností se týká většinou chodců, ano, ale ne vždycky. Teď se týkal takového nešikovného napojení vedlejší silnice. Správně. Tak, co to tam máme? Pozor na to. Neměli tam, byla chyba, že neměli označené, jo? Neměli tam ten trojúhelník. Chtělo to samozřejmě zpomalit a když tak ještě zablíkat vlevo. Pojedeme vpravo. Já mám pocit, jak já jsem tam na ně tak koukal upřeně, že ani neměli výstražné světla puštěné. To se pak podívám na videu, jestli se mi to jenom zdálo, nebo jestli fakt neměli. Ale rozhodně to bylo nebezpečné, co tam ti kluci dělali. Chtělo to dát výstražný trojúhelník a pak se tam bylo to takové zabývat tím autem a jeden z nich měl nějakou vestu žlutou, ale nebo bundu, ale ten druhý neměl. Tak to bylo takové nebezpečné, to, co tam dělali. Pojedeme vlevo.
to nejvíc vlevo. Tady to je jednosměrná Jo, protože tam je cesta, no. toho. Takže tu se řadíme úplně vlevo. Ano, protože to je směrorovně. A zhasla vám směrovka. Ano. No a když už tak čekáme na tu červenou, tak se podíváte tam šikmo doleva, vidíte řazení v jízdních pruzích. Ano. A víte, že budete chtít jet rovně na Vítkovice. Takže jak teď se rozjedete a dáte přednost těm protijedoucím, tak můžete rovnou do levého pruhu. Pak nemusíte aspoň střídat jízdní pruhy. Tež odbočuje. Pardon. Dobré, všecko v pohodě. Trošku to houplo. Proto jak máte jedničku, Ano. teď při té jedničce tu spojku mačkáte nebo plyn a tak to Ano. jsou takové velké ozubené kolečka, to je převod do síly, teda velké rozdíly mezi těmi kolečky, tak to tak houpe. Ale to není moc zásadní, důležité je hlavně to dobře projet tu křižovatku. Spodný hronek, že? Já jsem si ho položil na podlahu už předtím prázdným. Akorát mě cinkala lžička, tak jsem tu lžičku vytáhl teď. Máme místa dost. Jenom to chce spojit zmačkovat, už se to dusí. To dojedeme, protože jsme rozjetí a klouže to dneska. No jistě, ten tam. Já vnímám. Ano. To nahrávání tam vůbec není dneska, to si nevšímejte. Člověk připadá tak pod dohledem, že? No, ale to je takový pocit jako na zkoušce. Tak jo, můžete, asi jo. Tam budete jo, hodně tak je to dobrý trénink. Ano. Jedeme vlevo, jako to ty auta před náma, jo? Tak hned za ostrovkem vlevo. A všimněte si, že tam je taková ohrádka stavební. Netlačte se na pravou stranu, ale